tohle nemají homologaci pro Evropu a oni vozí jenom tajkáry, ti novináři to inzerujou jako v katalogu. Jo? To je ročenka. Jo, Maro, chápeš to? To je ročenka. Dílera, a kdo oni ví, jiný hovno. Jinak já si to všechno myslel. Ale to není motor, to je motor, oni Já si to měli ale kurva, kdyby ten borec, novinář, dal si do počítače Ural.cz, že tohle prakticky neprodává. Asi výhradní dovoce. Kdyby ti zavolal, vydávám katalog, to tam mám dát. To na tím volal? A já ti říkám, že to A já ti říkám, že to udělal motocykl, ne motor. Motocykl přebírá z Německa, to je přeložený německý katalog. Možná, že do Německa to je. Takže v Německu to tato ale proč tam není tajká, když tam nejsou? A nikdo nedělá jako... Pavlík to tady nezná, my ti Pavlíku máme pro tebe dárek, jakože jsi na ty schůzi dneska, jako jo. My ti dneska uděláme výhlídkový let nad Pradědem, byl jsi na Pradědu. Kamča ti ukáže kozí. Co to je kaníži? Nevíte Praděd? Ten náš jako Brno-Opence, ta věž, jako víš, ten Praděd, ta nejvyšší hora toho Jeseníku. No to si vyrád. Byl jsi na Pradědu, jako. My ti dneska uděláme máma, Pavlíku, zase, to mají pojď. Ne, fakt ti dneska děláme výhlídkový let nad Pradědem. Já už vím, co go. Jo? Ne, to zvládne. Plný možná. Můžete ho prosím vás, můžete ho prosím, jo? Jo, můžete ho. Uděláme mu výhlídkový let nad Pradědem, jo? Patrik, můžete, jo? Tak ten člověk, co s náma jel do Ruska na tom Uralu a dojel zpátky bez jediné fotky. Jenom tu zavlečku. V rozhraní, no. No. Vidíš to, a to tolik peněz jsme tam podali, ty vole, když jsme to podívat na Praně. Vidíš to? Tolik peněz. Já taky nevím, proč všichni chodí na Praně, když se na Praně můžeme podívat s tady. Jo, všichni, obzor sem, jako, koukněte se sem, teďka jdeme na Praně, koukneme se na Praně, a můžeme sedět dál, ano, pokračujeme v chlastání, výborně, jak to dneska,